Deja vu, režim výzvy. Tohle působí dost nostalgicky, nemyslíte? Správně odhalte typ ducha ve 6 Tanglewood Drive. To je ta basic mapa, no. V této výzvě no sprint, to znamená nemůžeme sprintovat. Dveře jsou zavřený na začátku. Duch má jenom 75% speed, to znamená, že je pomalejší. O čtvrtinu. Nejsou tam žádný hiding spoty, to znamená, nemáme se kam schovat. 4 sekundy grace period, to znamená, jakmile začne hunt, máme 4 vteřiny něco udělat. Fuse box není visible na mapě. A lehce deštivé počasí. A vždycky tam je UG board. Pak tam jsou, jo, missing, chybějící. 2 zapalovače, 1 sůl, dotky, tohle jsou věci, které chybějí. Vybavení je převážně jedničkové, něco je dvojkové. Takže tak, no. Mm-hmm. Takže pomalej. To jsem zvědavá. Jo, me too. Právě jsem přišel z posilky, takže jsem nahypovaný. Hej, je. Dva zapalovače. A jo, my nesprintíme. Dostal jsem hejt za to, že jsem použil borůvky shaker. Můj je špinavý. Ta baterka. Krásná. Je. Yeah. Mm. Tak ono mě nemělo být tak hrozný počasí, ne? Takže to... Beru foťánek, klasika, UVčko mám nejradši. No a jenom dva budeme mít zapalovač. Ej. To je blbý, já. No. Já jsem tady vedoucí. Tak jo, no. Vzal jsem si foťák a UVčko. Teploměr tady ještě volný. Já mám krucák, abych ho tam dala. MFko. A baterku to stačí, no. Okay. Ne. Ten tak. Ten tak. Dobře, uslyšel? Zba ty? Ne. No hiding spot, tak to asi nemá cenu otvírat lockery, co? Bojsky. To ne, no. Nice. Luxus. UG board najděte. Tady je. Nemám. Ne, tady vždycky bývá, ne? Upraček. Bývá, no. Není tady? Je dole ve sklepě. Jo, jo. A jo, to je tato mapa. Tak se zeptej, kde bydlí. Jo, zeptejte se. Kde bydlíš? Jaká je tvoje oblíbená místnost? Jaká je tvoje oblíbená místnost? Tady, kde bydlíš? No, ty vole. Living room. Living room, obyvák. Hlavně se rozluč, nezapomeň na to. Řekni ahoj. Já furt mačkám shift, ahoj. Ty vole. Já taky mačkám shift, jak idiot. Takže v obyvák, jo. Yeah. Nebo co? Ale jako zatím tady ještě nic nedělal. Žádné. Jo no, jedem dál. Ale já hodím asi to UVčko k tomu oknu. Jo, už nám tady je pár odhuby. Drž. Jo. 200 IQ UVčko, ale ono bude potřeba svým časem pošejkovat vlastně. Kory. To nedrží. Nedrží furt, no. To je šajze. A tady hodím baterku asi. No, ale to je výborný, já to, jo. Jamkový to má. Co jinak máme? To máme v úkolu. Detekovat paranormálním parabolou, nechte ducha sfouknout svíčku a odehnat kadidlem. Jo. Beru teda parabolu a detektor pohybu. Já vemu svíčku, jakož mám zapít. A krucák. Já? No. Je tady baterka. Jsem zahodil, já bych mohl vzít víc věcí, které jsem si stejně víc nevzal, já nebyl. Abych chtěl vzít tři věci, jste... To! Dědek! Já jsem to vyfotit, ale bylo to rychle.
pane! Tyhle podruhý jsem nestihl vzít foťák do ruky, ty vole. A teď tam byl dlouho. Nezmiňuj to. Ano, jsem stupid. To se nemohl trefit na ten foťák na zemi, ty vole, já bych si měl zahrát nějakou FPS střílečku, ty vole. To je prouba ten fanouš. Spouknul, MF2. Jo, ono tady je ještě i jedničkový UEčko. MF2 víc ne, jo. Zatím MF2. Zarec, jak to jde? No, hele, zatím jsem neumřel. Což je úspěch. Hrajeme výzvu. A... budíme. MF3. Bravo! Spitbox. No jo. A hodně spitboxu je. Ani. Píšu si... Spirit... Prison... Ojojoj. Jdeme tam stůl ještě. Nechci si s tebou povídat, koukám. No ideálně, kdybychom zjistili, co to za ducha ještě než začne hantit. No to jo, no. Sice je pomalejší, ale ne o moc. No, my jsme o hodně pomalejší. Pokolik? No nemáme sprint. Jo, bez sprintu. Ale orb nevidím, a že by to byl mimik, to ne. Zasnu svíčku. Jdeme v pět. Nice. To nám vychází na nikoho. Jojo. Že mimik. Ne. To bylo něco špatně. Já jsem MFko, freezing a orb. Ne, orb není. Speedbox. Jsem se překlik. Měl dělat bubáka. Je co? Je zavřeno. Ty jiný. Jo, bylo. Ty vole. Tak úkoly udělat. Ne, ty jsi na perfekt. Jako výzvo na... A tam je na hovno multiplikátor, to na to peď. No, tak jdeme, jo. No další, no jasně. To je za výzvu. Hele, já ti to povím. Je to výzva, jmenuje se to Deja vu. Tak dvojčata, Twins, ty vole, no. Kdybychom chytli zrovna pomalý dvojčátko, to bylo by to dobrý, jo. Hele, je to výzva... Jdi tu sanitu. Jdi deska, no. Tam hodně povídal. A mě měl Living Room, to je dlouhý jméno, že? Byl dlouhý název. Hele, nemůžeme sprintovat, duch má 75% speed, není tam žádný hiding spot a nějaký zaplavovače chybějí a takovýhle věci. Zatím to nevypadá, že to bylo nějak extra hard, ale je tam lehce deštivý počasí. A to asi vše, no. Ty eventy. Tak na té mapě je hidespot, ale ten slow hráčů je pain, podle mě. Jo, nějaká, ale nic nemoc jakýho tady, jo, já se nepamatuju přesně. Ale byl přichodkou v postelce, takže jsem teď nahypovaný, takže teď to půjde úplně samo. Tak jdeme věc. Jo, a je tady vždycky UG deska, takže se prakticky dá rychle zjistit místnost. A není vidět na mapě pojistky, kde jsou. Ale ten je vždycky najde. Ten tak. Ten je to zjistí. Jo. Jo, už slyším, jak tam dole mluví.
Kde bydlíš? Já to neříkal, ale... všechny dveře jsou na... Či nikdo jiný. Cože? Tak já tam jdu. Ne, já, já. Ty mi neodpovídá. Tak já to potřebuji na videu, že jo? To jsem měl jen na ahoj. Aha. What's your favorite room? What is your favorite room? Basement je jeho oblíbená místo. Jdeme tady padá od huby, to je logický. Dělej, dělej. Goodbye. Goodbye. Bye. See ya. Oj, nechtěl se se mnou rozloučit, hajzel. Asi je ten. Ty nebuď držkota. Tak čumím na orba, vy tady svítíte schválně, vole. Come on. To je toxický. Je tu core subject, vždycky jenom UG deska. Vždycky tam je jenom board. Aha. Koukám, že tady nejsou dotky. Vlastně. Jo. Aha. Jo, jo. A jo, jo. Dotky nejsou. Vypínáš to jenom hře, jo. Já nemám baterku. To debil. Já nemám baterku! Hello, hello, hello. How are you, expert? Myslím, že jsem někam zahodil. A to je furt. Hello, can you please talk to me? Já jsem ji tam nechal. Hello, are you here? Hej, sviť mi z dálky, nic nevidím. Hello, can you, are you dead? Are you dead? Dead? Are you the victim? Ty vole, mám ani zapík, ty vole, super, blb, hajz. Co to bylo? To byl nápad jít bez baterky. Co bylo? Na této mapě, jak je kuchyně, tak vzadu v rohu se dá schovat v pohodě. Jo. Nice. Jo, ty myslíš za ten, za tu vitrínu. Proč něco dělá hajzel? Uwe, obake. Koukám. Podívat, prostě. Já nemám foťák. Nemám, já musím svítit. Jdi, tam jdu, já tam jdu, já to chci vidět. Já to chci vidět. Já vám ukážu důvod, proč si myslíme, že to je obake. Hned tam jdu. Jde to. Přijde vám těch počet prstů adekvátní. Já bych řekl, že ne. Krásných šesti prsták. A ti... Tak jdem, ježiš. Jdem nebo... Tomu se to nelíbí. Já jsem to fotnul. Ty UG disku jsme nefotili, viď? Já ještě ji fotím. Nevím. Easy money. Furt držím shift, vole. Já taky. Furt taky pořád to shiftuju. Nefunguje to. Ostrava je za ušima, furt v karavanu. To vím. Jedem. Jedem. Také jedem. Možná to má tak kružkovaný, že tady zase není. A jo, mám. To je nějaká easy výzva, ne moc. Tak. Pro nás to jo. Hmm.
Vele dvou. Kostičku jsme nenašli, moc velká mapa. Jo no. Normálně rašujem. Ten tak. Kost, ty vole, malý hrudný koš tady. Teď bude v garáži po spektrum. Tady v garáži, haha. Pojistě. Ajo, on tady bydlí. Jo, on je v chodbě, ha? Jo. To se ptát nemusíme. To co je MF3, nebo co to je? Jo, to víte. Tak, kam mám na to UVčko? Tady k tý... Tým dveřím asi, jo. Foťák házím k tomu tý knížce za velkom. Lalalalala. Která borůvku dneska ti to sekne. Jenom dneska. Dneska víc než včera. Jakákoliv odpověď je špatná. Já už se ani nesnažím, prostě jsem... On prostě rozsvítí, vole. Jsem myslel, že jsi duch. Že jsi to byla, že to nebyla. Já si myslím, že to bude... Není tady orb. Jdi to. No není, vole, no. Taky bych to zjistila, že jo, kdyby si tam rozsvícel. Jo, no. Já to dnu. Nepotřeba mít rozsvíceno. Já jsem tady minový pole. Jsou tady tři detektory s minou. No a pípá to aspoň? Ne. Ty vole, fouknu svíčku. Easy money. A tu taky koukám, ale nevím kde. No s dveřma. Dobrý vrejta, no. Hajzel. To je hodně aktivní. Ty už máš teda tu parabolu, jo? Hellman. Tak Spirit Box ještě má vrejta. Hello. How are you? Are you here? Can you please talk to me? Do you want more salt or not? Are you the victim? Are you dead? Postrana jsem se, ty ho neviděl. Thank you. Ty vole.
On mnou prošel, ale dozad. Ty vole. To si ta kniha vole v tom. Byl přes ní jeden stupeň. Kde jsou zbytek? Kde je sůl? Jaká sůl? Jako sůl? Máme mít 3 balení a tady je jeden, no, v prvním šepliku je sůl. Je to nej... Ženská nemí ovládat ty vaše šuplíky, co je v prděli. Je. A další sůl je kde? No tady byly na zemi kopečky. No ale to je jedna sůl, tohle je druhá, no a kde? Ne, jsou jenom dvě. Ne, jsou tři. Já jsem vzal jednu a dal jsem ji do šuplíku. Tak Dýny někam schovám. Přiznej se, Dýny! Na ten spirit box musíte mít... Na ten spirit box musíte mít zasnuto, by the way, jo? Nebož tady foto se cítá! To mluví stejně. Ne. Hello. How are you? In a young city. Are you young or what? Young, let's say. Why? Why do you talk to me like that? Tak všichni líbili z toho baráku. Asi bych to dál neřešil, dal ten... Že dotky nezjistíme. A já myslím, že to je ta vrejta, když nešlape do soli. Určitě, jdeme. Easy, easy money. Okay. Nam. Recap. Hey, we did it. Easy. 5 táců doma. Trojkový spiriťák, ještě 500 páďů. Fotky 20. To bylo nějaký moc rychlý. Jo, jakoby, když to jako shrnu, tak ta výzva jako... Jako je fakt, že jsme byli ve třech, ale i tak by to myslím nebylo tak šepně hard. Nic děcka, my jdeme hrát klasiku. Dneska 12.12. nevím, kdy na to koukáte, by měl být vánoční nějakým způsobem event, to znamená, že to budou sněhuláci a nějaký srandy s tím spojený, takže máme se na co těšit a určitě uděláme nějaký video na to, tak se zatím mějte a už vejte. Plus.